Strana 30, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Jo, budeme počítat. Přičítat a odčítat trojciferná čísla, ale pozor. Tady jsou jednotky. Euro a koruny. Oboje měny. Takže budeme vlastně počítat, sčítat a odčítat peníze. Tak jdeme na to. Čili u výsledku nesmíme ty jednotky nikdy zapomenout dopsat. 265 euro plus 522 Euro, tak tohle já začnu tím, že si to pěkně rozepíšu. 265 plus a nejdříve stovky, potom desítky a potom jednotky. Tak, 265 plus 500, takže to se rovná 765 plus 2785 plus 2787 euro. Tak, další příklad je na odčítání. Takže 956 korun minus 624 korun. Zase si to napíšu. 959 minus 600 minus 20 minus 4. Tak, a teď to zkusím bez těch dílčích výsledků v hlavě. Takže 959 minus 600 rovná se 359, 359 minus 20 je 339, minus 4, 335 korun. Tak. 413 euro plus 263 euro. Tak. A teď to uděláme v hlavě. 413 plus 2613 plus 6673 plus 3 676 euro. Tak a teď už to nechám na vás. Jdeme na to. Vždycky si prohlídneme příklad, aby jsme si taky řekli, jestli je to sčítání nebo odčítání, aby jsme to spletli počítáme. 698 euro minus 471 euro. Tak, jdeme na to. 698 minus 400. Kolik pak to je? 298 minus 70. 228. A teďka ještě minus 1. 227 euro. Tak. A teď už to nechám opravdu na vás. 572 korun plus 126 korun. 572 sčítáme plus 100 plus 20 plus 6 rovná se 690 8 korun. Tady jsem ještě zapomněl čárku. Tak a teďka už úplně sami. 862 euro minus 521 euro. Tak jdem na to. Minus. Tak komu se to podařilo vypočítat? Rovná se. 300 41 euro. Pro jistotu, pro jistotu. Zkontrolujeme. Tak, teď se mě to takhle. Máme dobře, máme dobře, máme dobře, máme dobře, máme dobře, máme dobře. Ten další sloupeček si můžete ještě vyzkoušet. Pozor, opravdu pozor, abyste si vždycky uvědomili, jestli přičítáte nebo očítáte. A pěkně postupně odčítat stovky, desítky, jednotky. Je úplně jedno, jestli to budete dělat takhle, nebo takhle, nebo dokonce v hlavě, úplně bez zápisu. Hlavně, když se dostanete ke správnému výsledku.